jsme v peci a plán je jasný. Vypije noc na sněžku. Co se tam chystáš? Jo, tam bude potřeba. Ne? Musíš to dotáhnout. A kde to mám dotahovat? Ty jako totiž si nemůžu dotáhnout. Ale tamhle vidět kopec normálně a je v mlze. Takže bych je jasný. Nahoru přes Bobří důl. Ty jsi odhodlaná. Ale dostali jsme od Káje tajný podpůrný prostředek, vyvinutý jenom pro tenhle běh. Takže ho budeme testovat dneska. Máš zaplo, jo? Mám. Káky. Tak jo. Takže my jdem na to. Nějak se mi do toho nechce. Tak jdem. Výhoda toho běhu je, že furt někoho předbíháme. A tamhle z toho potoku budeme nahoře pít. Víte, Anet? Určitě. Anet pálijou sténa a mě lejtka, ty vole, to je první kilák. Bude zajímavý. Při druhém kiláku jsme začali doplňovat tekutiny. Jinak ta příroda je úplně paráda. Pokud se nepletu, tak tady by měl být úsek právě lavinových nebezpečí. A mám takový pocit, že přesně kvůli tomu bývá tady ta stezka většinu zimy zavřená, nebo celou zimu asi. Ale ten pohled je úplně úžasný. Cestu nahoru jsme si vybrali kolem toho dolů, ale nevím, jak se jmenuje už. Každopádně je to ta nejhorší cesta možná. No, ona má svou výhodu, že je dlouhý kus cesty jako mírný zvedání nebo stoupání. A pak na konci je ten smrťák. To je ta nevýhoda, no, ale běžet to zpátky by byla sebevražda, takže zpátky to vezmeme pak kolem té lanovky. Jinak to samozřejmě ta mlha, jak se odevírá tam nahoře, tak to je úplně úžasný. Nevím, jestli to GoPro zabere právě, ale mělo by. Tak tohle nás nutilo zastavit. Chtěli jsme zastavovat úplně minimálně, ale tohle si to zaslouží. Řekl bych, že je to ten lavinový kopec. Nejde dát po dechu. A nejhorší je co? Že víme, že to bude horší a horší to stoupání. A opět přišel dárek. Vlastně neskutečný. Ane, co na to říkáš? Je to nádherný. Amen. Chce se mi zvracet. Už jsme v mrakách. Mraky. Ten výhled je neskutečný. Konečně první rovina. Myslím, že už jsme nahoře. Už tempo dobrý, už to vydecháváme. Ten konec už se nedá běžet. Je hrozný. Pan šílený sklon. Pod náma
myslím si, že to máme hotovo. Tak co, Anet? Jaký byl běh na Sněžku? Výborný. Líbilo se ti to? Já už ne, už. Podotýkám, tohle mám splněný a už nechci dělat nikdy v životě. Kdybych na to někdy zapomněl, tak se podívám na tohle video a vím, že to nemám dát. Byli jsme tady dvakrát, ty možná třikrát, ne? Jo. Já dvakrát a vždycky za úplně nelidských podmínek, jako. Jo, tamhle je tata. Mám kouknout, ne? Běžíme dolů, nemáme oblečení jako tradičně, správný. Trekkingové boty jsme si nechali doma. Ale tenisky do města jsme tentokrát nechali taky doma, takže úplně v klidu. Tady je trošku lepší viditelnost. Bot je splněný a běžíme dolů, ne? Jo. Tak jo, běháme. Pamatuješ, jak jsme se do těch schodů drápali na ten podzim? Z těch schodů se blbě běží, ale ta podívaná je úplně nádherná. Úkol vyběhnout Sněžku jsme zvládli, teď to ještě se běhnout. Jako co je paráda, takže si člověk jako vzpomíná tu trasu z podzima. To je strašně příjemný pocit, jak to tady poznávám. Bych nevěřil, že cestou dolů poběžíme i do kopce. Cestou dolů mám takový pocit, že mě začal šlapat ten nakopávač. Takže Kájo, díky. Funguje, ale zařadili jsme ho trochu později. Nečekaná věc. Anet je přede mnou. Ona asi neví, že máme ještě tak 4 kiláky jako dolů. Protože běží jak magor. No. Ale víš co? My jsme vyběhli. Jo, to byl. Sice to byl málem náš poslední hrdinský čin, nebo aspoň můj. Ale... Ne, neskutečný respekt, fakt jako... Ty vole. Jako, to byl takový můj jako vždycky. Jako sen, si ho vyběhnout. A jsem rád, že jsme to sfoukli. A jako fakt jako... Si myslím, že buď jsme běželi, anebo jsme šli rychlým tempem prostě. Ale hrozný bylo nahoru vydejchávat to tempo prostě, jako prostě do toho kopce si člověk jako nevydejchá. A i když jde, tak prostě to je hrozný, ale je to super zkušenost. Tohle jsme museli zastavit, pojď sem. Anet, co cesta dolů? Vynikající. Baví tě to? Moc. Je tam mokrý, kdo se neklouže. Dáme si Tatry na podzim. Jo. Ale koupíme k šandy, ne už. Baťoch. Máme baťoch a dáme Tatry. Úplně si vzpomínám, jak ta cesta byla v zimě nebo na podzim, jak jsme tady byli na hovno, protože ono je to teda na hovno a i dneska to tady není žádný let a sníh. Takže jako zajímavý. Ale musím uznat, že se nám cestou dolů vrátil optimismus. Protože co si pamatuju, tak tu poslední třetinu, tak to už jako jsme se moc ani nebavili, viď? Vůbec. A ten konec byl úplně peklo. To jako... Bez
Pravda teda, že tam byl úplně brutál lidi, jo, že člověk musel třeba chvílema jít, protože prostě běžet ani nemohl, ale musím říct, že ten konec prostě běžet nešel. To je fakt takovej spád, že, nebo jako asi jde, všechno jde, že jo. Ale to byl horor. Trochu jsem ztratil pojem o vzdálenosti a místě, ale a netvrdí, že budem za chvíli dole, mně se to úplně nezdá. A viděl jsem tam nějakou střechu. Anet už vyhlíží lepší zítřky. Anet to chce mít za sebou, ona se to vůbec neužívá. Já si to neužívám. Ale asi 10krát jsem zakopl. A nedokážu si představit, že bych zakopal spadl jako tady. Tyba, to byla rozbitá držka. Ale tady dole to zase vypadá, že jako je tam to ještě hodně, jo. Tak nevím. Těžko říct, těžko říct. První rovina. Nevím, jak dlouhá. Chceš zkusit tu vodu? Tady je asi doprava, viď? Jako co je tak... Jako co je takovej nezvyk z klasického běhání, jako když nám někde uhnou lidi, a děkujeme jim, tak jako se jim vůbec člověk nemůže z toho kopce dívat do očí. Protože jinak hned zakopne a rozbije si držku. Ale směrem nahoru zase nešlo dívat se do očí, protože mě tak bolely nohy, že jsem byl rád, že dejchám aspoň s hrudníkem u sebe. Co ty už, je to v klidu, co to koleno? Vlíte. A hned si vyvalila samozřejmě nohu. Protože, ale hned si bude stěžovat až v auta. Protože hrej to, ne, vážně, ale je to na hovno, no, tady to. Trošku ten terén je tady chvíli teď lepší, no, že už je to taková lesní cesta. A já si myslím, že už to zůstane. No, myslím si, že to bude o chloupek lepší už, no. Že to nebude tak kamenitý. Ty vole, řekl bych, že jsem právě zakop. Asi po 26. Ale, ty vole, já bych tady nechtěl fakt spadnout. Tak dá se říct, že máme hotovo. Jsme na našem oblíbeném místě z minulého roku. A ta byla někde tady, ne? Ta někde chybí, no. Samozřejmě běžíme až na parkoviště, takže myslím si, že nám to nějaký kilák jako přidá z toho parkoviště. Takže zase, až to budou měřit a počítat všichni běžci odborníci, tak buďte soudní, jo, běželi jsme to v poledne a až z parkoviště. Tak, máme splněno, vyběhli jsme a se běhli Sněžku. A ne, tomu obětovala dvě kolena asi, typuju. Že jich nemám víc, nevypadlo všechny. Já vím, že to bude znít jako kliše, ale čekal jsem toho horší teda. Ale samozřejmě jako asi tempo nic moc nebo tak, ale... Ale běželi jsme. Ale jako běželi jsme, no. Když to šlo. Tak jo, jsme doma. Já vypínám mapku. A... Dvě hodiny osm. 13 kiláků. Jako dobrý, no. Já to mám 12,86, teda 770 kalorii. Já 13,04, převýšení 830 metrů. No, mě toto převýšení ukazuje. 800 kolik? 830 metrů. 830 metrů. Dobrý dvě hoďky, no. Zážitek pěkný. Kámo, gratuluju. Vyběhla Sněžku. Asi dlouho, už se sem nepodíváme.